Krásné odpoledne, Iveto, tobě i všem posluchačům Českého rozhlasu Region. Já vás zdravím z kolonády, protože právě tady jsou centrální lázně, tedy budova, kde je nejvíc lázeňských procedur a tak dále. Jenže já nejdu na proceduru, nejdu se válet do bahna ani si nechávat dávat masáž. Ne, že bych to nezasloužil, ale nemám na to čas. Navštívil jsem expozici Muzea historie lázeňství. Je to soukromé muzeum, které právě v centrálních lázních má své expozice. A zde najdete spoustu starých fotografií, spoustu starých předmětů, samozřejmě typických pro lázně, taková ta pítka, různé hrnečky a tak dále, a tak dále. Je to opravdu zajímavé. Pokud se podíváte na náš web, který je před chvilkou Iveta zmiňovala, tedy www.českyrozhlasregion.cz, tak tam najdete pár fotografií, abyste věděli, do čeho jdete. Vstup je zdarma, můžete tam maximálně poskytnout dobrovolný příspěvek na provoz této expozice. A samozřejmě ještě jednou upozorňuji, že sem nás pozval přímo provozovatel muzea přes náš web, takže děkujeme za pozvání. O muzeu lázeňství jsem neměl ani potuchy, teď jsem si ho prohlédl, musím říct, že to je zajímavý exkurs do historie